Go, go, go! Go, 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 go! Go! Hej, vej! Ano? Pojďte! Proč? Kašlu na vás! Cože? Co se stalo? Oh, ty vogo. Cože? Mě strefili do ruky, jo? To bude problém. Ah. Jdu se podívat, jestli je tam mrtvej. Kde je moje ruka? Co mám s rukou? Tady je ruka, proboha. Oh, ty vogo. Tak jo, jdu se podívat, jestli je mrtvej. Vypadá to, že jo. Jo, fuj. Ale moje ruka. Vidíte to? Dost bude vyhůř než já. Au! Ah, to krvácí. Tam jsem někoho viděl. To jsem někoho viděl. Nazdar mrtvolo. Měj se tu hezky. Ah, ah. Tak jo. Kde jsi? Kde? Kde je? Kde je? Tady někde je jeden. Tamhle něco je. Tady je! Tady je! Nestalo to. Takže, Daveman.